Ok, David, čusa. Ok, tři, dva, jedna. Ok, takže čusa, dělá zdravím u dnešního videa. Dneska je to unboxing. Další. Objednali jsme se starým staty. Teď jsem přijel z Alzy. Vidíte, že jsem ani nevrodil igeletku. Je to stativ. Objednali jsme se stativ, protože jsme ztratili ten starý, ale někde, myslím, že někde u té, nebo někde tady u mě. Ale my bychom si stejně kupovali nový, protože tenhle je mnohem větší. Má 166 cm. A já jsem se do něj vlastně ještě absolutně nekoukal. Vím jenom, že prostě má 166 cm a vím, že má tuhletu, jakože 166 cm má opět tuhletu libovou tašku, takhle přes rameno. Je opět super, je opět super. A si myslím, že se může mít kouknout na to. Koupili jsme se zase vodhami a je teda 40x tak těžší jako ten starý. Jo, vidíte, ještě ho mám v igelitu. Aha, já myslím, že to budu muset rozprat. Nebudu. Tak jo. Dobře. Tak jo. Počkej. Jo, dobrý. Dá se oddělovat tohleto. Počkej, ne? Dobrý, super. To jsem doma splatil. Dá se oddělovat teda ta vrchní část pro rychlejší přenesení foťáků, kamery, nebo prostě něčeho, na čem máte ten stativ. Co máte na tom stativu? Kurva, akorát je dobrý. Touhle stranou. Myslím. O, on se dá i takhle odklápit, tak to je cool. Takže jo, on se to dá, jo, to je v pohodě. A další novinka je, že jakože od toho starého stativu je, že má takhle tady tak držák po straně. A jak si pamatujete, nebo nepamatujete, nejspíš, my jsme prostě vysouvali ještě takhle ten krk, tak ono to tady má kličku, akorát nevím, jo, takhle. Tady, takhle, jo. Vidíte? Takhle ještě se dá vysunout ten krk. Tady to má takhle, vy to nevidíte, ale tady to má prostě takhle drážky, prostě, jo, takhle kličkou. Já si myslím, že ho můžeme rozložit. Ok, takhle velký, jo. Skoro stejně velký je v základu jako ten náš starý stativ. Jako je skoro stejně velký, jako když byl on rozložený, jo. Takže, což mi připadá dost hustý. A ještě, jenom, co si dělá s tímhle? Jo, to je posouvá, jo, smíchávu. Má to tady teda jedna, dvě, dvě vodováhy. A já si myslím, že ho můžeme rozložit. Stál teda 600. Byl o hodně dražší než tamten stativ. A je to profesionální, jako konečně jsem to vyslovil, pro profesionální fotografy. A kurva, ten je velký. Tak ten bude větší jak já. Možná. Já mám nějakých 164 nebo tak nějak. Uvidíme, no, se bude větší jak já. Jako já teď sedím. No, tady máš takhle háček. To je topka. A má ještě prostě na terem, který má na nohou, má takový, jakože na nožičkách, no, na nohách. Má prostě ty, takhle posun, takhle prostě se s ním může hejbat kvůli terénu. Ty vole, ten je těžký jako kráva. Tak já se s ním jdu změřit. Není větší jak já. Je mi... Se k němu takhle stoupnu. Je mi po bradu. Hovno, není. Já jsem to nevysunul. Tak počkejte, já to ještě vysunu. Takže tou kličkou. Ten je o hodně větší jak já. O hodně, fakt o hodně. A jak má ten stativ, tuhletu páku na prostě na pohybování, jo? Tak já tu páku mám tady u čela. Tady ji mám, tady jo. Takže ten stativ je kurevský.
hezky velký. Já vám ještě hodím nějaký záběr prostě, jak vypadá úplně vysunutý, jak vypadá úplně vysunutý prostě a všechno. A se mi líbí, že ta taška je mnohem bytelnější, prostě tam to byla taková na to stažení a to se mi potom u toho stažení roztrhla. Takže tahle vypadá, že je mnohem bytelnější teda zase od Hamy a je to Hama Star 63 166 3D, je to tripod a to je, nevím no, to je asi tak všechno, co bych vám k tomuhle stativu řekl. Nic víc tam nebylo. Stál teda 600, což na hovno. On stál 8, ale byl ve slevě. A což mi na takovýhle obrovský stativ přijde jako fakt dost dobrý. Ještě jestli najdem tam ten starý, tak bude mít dva stativy, což budu hodně rád. Bude to super. Já vám teda, teď sem hodím ty bližší záběry a prostě pak už to ukončím. OK, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Doufám, že ty bližší záběry byly nějak jakože, že to bylo dobře vidět. Jestli se vám tohle video líbilo, dejte like, napište komentář, sdílejte tohle video, odebírejte náš kanál a my se na vás budeme těšit do dalšího videa. Čau!